Tak samozřejmě jsme na tu přípravu, jak se nám změnil na poslední chvíli kalendář, kdy se vlastně ta kvalifikace na mistrovství Evropy měla hrát pouze v tuhletu dobu a mělo se hrát doma venku, tak vlastně se změnil zase na turnaj. Takže v březnu jsme se dozvěděli, že nás čeká kvalifikace a potřebovali jsme narychlo sehnat 2 kvalitní soupeře. A samozřejmě dlouho jsme s Itálií nehráli, takže nás to napadlo, spojili jsme se s nimi a Italové to pozvání velmi rádi přijali, takže my jsme rádi, že se nám podařilo získat takhle kvalitního soupeře, navíc čerstvého bronzového medailistu z mistrovství světa. Tak v podstatě od toho mistrovství světa jsme udělali 4 změny. Jak jsem už avizoval před mistrovstvím světa, pomůžou nám znova Roman s Michalem Marešovi. A chtěl jsem vyzkoušet Marcela Rodka, který jsem nakonec uvolnil na turnaj s Benagem. A samozřejmě se vrací Péťa Oliva, který kvůli zranění vlastně nemohl cestovat na mistrovství světa. Ani není tak důležitý výsledek, hlavně předvedená hra, aby si kluci vyzkoušeli hrát s takovými hvězdama, jako jsou Italové a viděli, že třeba se dá hrát i s takovým soupeřem. Takže samozřejmě, pokud by se nám podařilo udělat nějaký bod, tak to bude už nadstavba, ale hlavně, aby ten výkon byl odpovídající. Já bych chtěl každopádně pozvat diváky na tribunu, protože takovýhle soupeř tady nehraje každý rok a medailista z mistrovství světa dvojnásob, takže přijďte se všichni podívat a my vám slibujeme, že v tom zápase necháme všechno a že se porveme minimálně o ten nějaký bod.